Tak dobrý večer od nás, vítám vás na druhé části tiskové konference, vítám tu také domácího trenéra, pana Daniela Šmejkala, který nejprve zhodnotí utkání a poté dostanete prostor pro dotazy. Dobrý večer. Podle mého názoru jsme viděli zajímavé utkání, především pro diváky, ale když přejdu k hodnocení, tak my jsme udělali v sestavě tři změny. Myslím si, že prvních 10 minut bylo celkově opatrných, ale potom trošku na nás bylo vidět, že chviličku to trvalo, než si to sedlo a Slávě si vypracovala, myslím, jednu 100% šanci, tyčku, a to byla taková úplně ne 100%, ale myslím si, že od té 25. minuty jsme začali hrát dobře, vytvořili jsme si určitý situace a dali jsme tečovanou branku. Do druhého poločasu stoupila daleko líp Slávě, dostala nás 10 minut pod tlak a my jsme se zvedli a tam si myslím, že jsme mohli zvýšit vedení na 2-0, to se nestalo a musím říct, že Slávě výborně vystřídala, přišel Muris Mešanovič a prakticky ta hra se obrovsky změnila, Slávě to otočila a já jsem rád, že kluci nesložili zbraně a ještě jsme to tam vůli jednou dotáhli a skončilo to 2-2. Myslím si, že celkově to byl zajímavý zápas a samozřejmě říct, jestli to bylo spravedlivý nebo ne, složitý, ale oba týmy měly příležitosti a si dovolím tvrdit, že ta remíza byla spravedlivá. Díky za hodnocení, Pavel Janega. Dobrý večer. Jak moc Slavia byla pro vás značitelná s novým trenérem a bylo tam něco, co by vás překvapilo hned na začátku? Tak já musím říct, že jsme z 90% jsme tu sestavu předpokládali. Jediná změna vlastně bylo, že nehrá Švento, tam jsme nevěděli, že jestli je zraněný, nebo to jsme nevěděli, takže, ale jinak jsme trošičku čekali, že by mohli takhle nastoupit, ale samozřejmě Mužstvo Slavie mělo v sobě plnou energie, chtělo uspět a myslím, že jsme viděli zajímavý utkání. Další dotazy. Pavel Janega se hlásil první. Co vám běželo hlavou, když vlastně ve druhém poločase jste zahazovali docela dost šancí, než to pak Vaněček trefil, jak to trefil? Tak samozřejmě za stavu 1-0 jsme si vypracovali určitý situace, které jsme neřešili úplně dobře. Na druhou stranu musím říct, že tam po Zmrhalově kulní přihrávce měl dobrou situaci Škoda, kterou neproměnil, takže zase bych to takhle neviděl. Samozřejmě, když vedete 20 minut před koncem 1-0, tak věříte, že bychom to mohli dotáhnout, ale Slávě, jak jsem říkal, to potom otočila a já jsem znova říkám strašně rád, že jsme tohle utkání srovnat, už není pak jednoduchý a že se štěstí přiklonilo k nám a když jsme si tam i potom jsme si vytvořili tlak a jsem rád, že jsme to aspoň dohráli do remízy. Po mateřských povinnostech se k nám vrátil Honza Beránek, tak prosím. My jsme se teď v midzóně marně dopočítávali, kolik šancí vlastně měl Vaněček. Jak ten jeho výkon vlastně hodnotíte? Já si myslím, že David je ohromně platný pro tým. Udělá ohromně strašně moc černý práce. Vlastně byl 2 roky, měl velkou smůlu, byl pořád zraněný. Teďka jsem rád, že je zdrav a říkám, ohromný pracant, týmový hráč, ale samozřejmě škoda, že mu tam nepadla ještě jiná situace, třeba za stavu 1-0, ale věříme, že to přijde a já si myslím, že takový hráče potřebujeme. Díky, další dotazy. Pokud nejsou, tak díky za účast na dnešním utkání. Uvidíme se za 2 týdny při zápase s Plzní. Díky.